Je. Ahoj. Jaké překvapení, Rajniš je tady. No, je pondělí. Je 21 hodin. A já jsem spustil tohle video. Pravdou je, že nemám představu, jak dlouhý bude. Pravdou je, že chci pokračovat ve výkladech, ale pravdou také je, že si to chci dělat víc po svým. Takže co? Takže asi takhle. V pondělí bychom se mohli potkávat ve videích nového formátu ve smyslu, s některými jste se potkali koncem minulého roku, s některými ne, jako třeba s tím dnešním, který se jmenuje Nestraš. A cítím, že budou delší. Nechodlám jako spěchat v těch videích a nehodlám v nich odhalovat hned vše jako na první dobrou. Takže netrpělivci a ti, co nemají čas, tak to mají se mnou teď hold těžký. No a pak ve středu bychom se mohli vídat tedy s kartami truchlení. Tam cítím, že chci jako si povídat o tom. A zbytek se uvidí. Videa, který mě baví, jako třeba ještě na báseň, videa, která nebaví vás, baví mě. Konec konců tenhle YouTube kanál je pro mou zábavu v tuto chvíli. Jaké překvapení, že? Pro mou. Ne pro vaši. Vám se to může líbit a nemusí. Ale pro moji zábavu to je. Tak. Nestraš. Tak, já si tady vezmu poznámky. Když tě zmáhá negativita a tvoje energie vysušená strachy. No to znám. Zrovna včera mě tak zmáhala negativita, až jsem to musel povědět tatínkovi. Pak jsem se šel vybrečet na záchod. Nevím, jak to máte vy. Tak, máme tady několik otázek, které je potřeba si vyjasnit. A první je, čím strašíš sebe i druhé? Jo, něčím určitě. Druhá, proč to děláš? Proč to asi dělám? Co mám prozkoumat a v co mám procitnout? Asi tím, že to prozkoumám. Co mám přidat na pomyslnou visku vah? Ale na jakou stranu to se tu neříká. Čím ji oživíš a nasytíš? Abys opět zářil. Tedy předpokládáme, že promlouváme k duši, která je věčná. Takže čím oživíš duši, která je věčná, a čím ji nasytíš, abys opět zářil. No. Dobře. Já si tady vezmu kartičky a uvidím. A uvidím, co mi k tomu přijde. Čím strašíš sebe i druhé? Čím strašíš sebe i druhé? Tak. Rytíř holí. Proč to děláš? Sedmička mečů. V co máš? Co máš prozkoumat a v co procitnout? To máme čtyřku. Mincí. Co máš přidat na pomyslnou misku vah, to máme vyselce. No to tady asi neukazuju, to je šum. Je to jedno. A pak tady máme, čím je oživíš. A tu si dáme jako poslední, to tam teď dávat nebudu. To teď řešit nebudu, to by nám překryla všechny ostatní. A nebo jo, dej to tam radžnější. Tak, karty vytáhný. Tak, a půjdeme se na to podívat. No. Čím strašíš sebe i druhé?
A máme tady rytíře holí. Tedy když tě zmáhá negativita. No jo, tak pod rytířem holí by se mi chtělo říct, že strašíš druhý tím, že hovoříš o tom, že chceš změnu. Že chceš se, že chceš někam přestěhovat. Protože ty druhý hned napadne ty a on si myslí, že když se přestěhuje, že mu tam bude jako líp. Nebo že změním práci. On si myslí, že když změní práci, že mu bude líp. No to asi ne, ne. Takhle, ono to, to nejde, jestli jo nebo ne. Tady jde o to, čím sebe straší. Jo, i sebe dokonce. I druhý. Takže já? Jo, na druhý to působí takhle a sebe vlastně uvrhuju do stresu. Jakože, když jsem negativní, tak ještě jako uvažuji o tom, jakou změnu udělám, ale vlastně je to taková self-sabotáž. Jakože, když jsem vysušený strachy, když mě zmáhá ta negativita, tak proč si ještě nenaplánovat změnu do toho? Jakože teď změním práci. Teď udělám něco radikálního. Tak se prostě natlačím do nějakého nesmyslného stresu, až z toho přestanu jako dejchat. No a druzí samozřejmě neřeknou, že strašíte, že jo, druzí to budou mít, jako že si budou myslet, že jste blázen. To je blázen, že se chce přestěhovat, to je blázen, že chce změnit práci. Má tady prostě hypotéku, tadyhle musí splácet. Tam on se teď z ničeho nic, mírnix, týrnix, měnit práci. Mírnix, týrnix, se měnit práci. Nemá tady nic pojištěného, nemá tady nic, nemáte žádný záruky. Jo, ještě tady pocit, mine cíl a co bude dělat potom. Jo, takhle vlastně děsíte to okolí. Ale jenom když vás zmáhá negativita. Když vás nezmáhá, tak vlastně to okolí je jako v klidu s váma. No. Proč to děláte? Říká sedmička mečů. No, jako zrada, no zrada. Co zrada? Jako, že vás druzí zradili, že máte pocit, že v dané chvíli vám měli být oporou, že v danou chvíli vám měli dát obětí, že v danou chvíli ne. V tu chvíli do vás začnou všichni šít jak čerti, že jo? Začnou hledat chyby a co děláte blbě, no to jste teda potřebovali slyšet. Tak vy chcete jako sdílet, jak vás zmáhá negativita, jak vás zmáhá negativita. A jaký máte strachy. No a hned dostanete radu. Jenže tu radu vnímáte jako zradu, protože vás vlastně ani nevyslechli. Ještě ani s váma nepobyli jako v nějakým pocitu, který máte a už vám dávají honem nějakou radu, aby byli v klidu. No tak to víš. Takže vlastně hned vytáhnu ten největší granát, co mám, a to je, že teda udělám nějakou velkolepou změnu. Konec konců nemusí to být ani kvůli druhém, může to být taky proto, že se cítím jako zarazený životem. Život mě nepodporuje. Tak jsem tady dělal, co jsem dělal a nic. Nebo vás k tomu někdo nutí. Třeba byste ani sami nechtěli udělat tu změnu. A někdo vás vlastně do ní tlačí, že jo, tím, že je negativní. Jako komu by se bavilo chodit, koho by bavilo chodit do práce, kde vás buzerujou za to. To znáte, ne? Koho by bavilo chodit do práce a poslouchat věčně nějaký stížnosti a pořád nějaký změny a pořád nějaký vylepšováky a všechny ty vylepšováky se točí kolem peněz, protože jde o to ušetřit, že jo. Takže vám z toho přibývá práce. No ve vás vznikají stresy, tlaky. Protože vy to musíte stihnout, že jo? A na vás si to všechno vylívá i zákon padajícího hovna.
Takže tenhle ten výklad, jako kdyby říkal, no, není optimální, není vlastně, pro koho je vlastně, pro koho vlastně je, prostě pro každého pracovníka v nějaký velké společnosti, od velké jídelny, pro kuchařky z jídelny, že, protože ty budou dřít od rána do večera, pro učitele, protože se musí řídit tím, co je nařízeno z vrchu, pro jakéhokoliv zaměstnance vlastně. Ale stejně tak i pro ty, kteří jsou ve vedoucích pozicích, že vždycky je někdo nad váma. Vždycky nad váma je někdo, kdo utáhne kohoutek a ty se víc snáš a makej a ostatní donuť k tomu, aby víc pracovali, a znáte to. Jo? No a druhý tady straším tím, že když se vás zeptají, no co budeš dělat, tak vlastně co bych dělal, no tady už nejde nic jiného, než odejít. Tady nejde nic jiného, než prostě odejít. A druhý se vidí se ještě o to víc, když nebudete mít žádný řešení. No tak odejdu, no a prostě pak uvidím. No a sebe tím vystraším samozřejmě taky. Vím, že kdo má tak silnou důvěru, aby to ustál. No tak někdo jo, ale kolik z nás takových je, jo? Dobře. Co máš prozkoumat a v co máš procitnout? A vychází tady, vy už to tady vlastně vidíte, ta karta čtyřka mincí. Vlastně prozkoumat chudobu. Jak jako všechny, musím prozkoumat svoje finanční toky. Nebo spíš netoky, protože tady pomalu nic už neteče. Musím prozkoumat svoje strachy spojený s nedostatkem, co budu muset udělat, když přijdu o značnou část svých příjmů, kam se budu muset přestěhovat, do jakých podmínek budu muset jít. Musím se kontaktovat se svými strachy. A je docela dost možný pod touhle kartou, že taky na misku vah nedám nic, protože nemám co. Takže čím... Co mám přidat na pomyslnou misku vah vlastně, je ta karta vedle. Teď se jde na to, no, vedle. To je ten vyselec. To je vlastně, že se odpoutám, takže vlastně spíš než přidám, já odeberu. Já vlastně odtamtud jako odejdu, já prostě, co bych tam byl, když mě všichni stresujou. Nevím, proč mi to teď chodí, jako že se to týká nějaký práce, jo, ale není to čistě o práci. To může být i nějaký vztah, co mě už jako nevyhovuje a každý si řešíme něco svýho, že jo. Takže... co mám přidat na pomyslnou visku vah? Prostě se odpoutávat od té situace, od toho, že bych hledal nějaké řešení. A možná se mám prostě a jenom odpoutat od nějaké představy původní, kterou jsem měl. To je mi taky blízký. No, a teď, čím ji oživíš a nasytíš, abys opět zářil tu duši? A mám tady kartu jako prachu. No jo, to je teda duchovní radnější, jak chceš naplnit duši prachama. Jednoduše. Jako taky je potřebuju k životu, že jo? A taky potřebuju dělat, co mě baví, že jo? A mám tady krále mincí. Duši vyživí to, když budu moct dělat, ale nebudu muset dělat. Což je rozdíl. Já se můžu odpoutávat vnitřně od toho, co dělám. Protože to musím dělat. Tak se od toho odpoutávám. Dělám si představy, že bych mohl dělat někde jinde, nebo taky nemusel. Prostě se smířím se svou chudobou a o to, že přijdu o nějaký výdobytky. Tím mi vzniká prostor pro to, že to dělám, protože to chci dělat. Že se rozhodnu znovu pro to samé, ale už s jiným postojem. A jsem méně vydíratelný. Takže až mi řeknou, že mi seberou prachy, tak jim v klidu řeknu, tak já tady nemusím pracovat, jestli mi seberete prachy.
Jako, co to tady na mě zkoušíte, jako. Já chci za svoji práci tolik, tolik. Proč to řeknu v klidu? Protože už jsem si představil ty svý horší vyhlídky a jsem s tím smířený. Takže jsem jakoby nevydíratelný. Makej víc. Hele, v pracovní smlouvě mám od do. Takže když mě jako to téma nestraš tady chodí, tak vlastně se ukazuje, jak jsme velmi jednoduše vydíratelní. To je hustý teda. To je hustý. Ale pozor, jako to já můžu sám sebe vydírat i jako podnikatel. Zářný příklad, radžníš, jo? A taky jsem si to teď teda musel nějak vyjasnit, představit všechno, abych se v tom já cítil dobře. A to musím říct, že mi to stálo veškerý úsilí, jako jo. Takhle se teď v tom cítím dobře, super. Ale každý z nás si potřebuje vytvořit ten pocit, abych se v tom cítil dobře. A to neudělám jinak, než že se odpoutám od toho, k čemu se vážu. Ze strachu. Tím, že se k tomu vážu, ze strachu jsem vydíratelný. Může na mě každý tlačit, může na mě každý křičet, namísto toho, aby řekl, co na mě křičíš, co si to ke mně dovoluješ. To, že tady seš ve mně ve vedoucí pozici, neznamená, že si tady na mě budeš vylejvat nějaký svoje osobní problémy. Jo, že mi tam chodí, že jako já se potřebuji postarat o svou důstojnost, jako. Nikdo jiný to za mě neudělá. Nikdo jiný se za mě nepostaví. Nikdo jiný za mě energii pumy jako neaktivuje. Nikdo mě neochrání. Takže já sám za sebe se musím ochránit tady. Jo, pak se můžu tamhle vybrečet na záchodě. Proto to bylo stresující. Ale nesmím být vydíratelný. Nesmím nechat na sebe prostě sypat kde co, jako z hůry. To vůbec neznamená, že bych nebyl duchovní, to vůbec neznamená, že bych nebyl soucítivý, že bych nebyl milostivý nebo milosrdný, nebo že bych nebyl. Já se potřebuju o sebe postarat. A jestliže jsem vydíratelný, potřebuju se konfrontovat se svými strachy. A já neříkám, že pak na každýho budu hutu. To jako není cílem. Cílem je umět zareagovat adekvátně v té situaci. Tohle to byl nějaký příklad. Jo, možná jenom proto, aby se to líp pochopilo. Prostě nemám na sebe nechat kálet. Takže tak, jo? Proč se tak rozčilo? Vždyť jsou to jenom karty. Napiju se čaj. No, protože by se člověk mohl rozčilovat pořád, de facto, jo? Takže tam jako jde o to udělat si prostor pro to, abych se cítil dobře. Pak se nebudu muset rozčilovat. Ještě mi chodí, někdy se rozčilují druzí za nás, když my neděláme nic se svojí situací. Když si všimněte, kdo kolem se vás rozčiluje a zamyslete se ještě nad tím, jestli ten druhý se nerozčiluje, protože já sám nedělám nic. Jo, když já nebudu dělat nic, když nezaujmu stanovisko, druzí se budou rozčilovat. Za mě. Když já budu v klidu. Takže já se potřebuju někdy vymezit. Já někdy potřebuju bouchnout do stolu, ne proto, že bych musel, ale proto, abych osvobodil lidi okolo sebe z toho, že za mě snad musí bojovat. No. To jsou vzkazy, co? No jo, no pořád nestraš. A jak to začínalo? Začínalo to, že někde jinde bych se mohl mít líp. No jo, to vyděsím trochu svý spolupracovníky, že jo? Protože bych jim mohl připomenout, že oni snad by taky mohli uvažovat o tom jít někam jinam, když už si tady 2,5 roku stěžují, jak je dřou z kůže.
No jo, to by se ale museli vyřešit svoje strachy, takže oni to jakoby přetáhnou na sebe. No neblázni, přece nás tady nenecháš. Začnu vás zatahovat do těch her, že jo. Nedej bůh, aby jeden odešel a bylo mu dobře, aby se mu ulevilo. No, to taky se tím něco změní, jako ty druzí s váma přestanou manipulovat, že jo, pomocí strachu. A s tím, že s váma budou v těch koalicích, že jo, proti zaměstnavateli, to je taky bezvadný vždycky. No. Jo, já si pamatuju, jak jednou jsem do toho sklouznul taky a nebylo mi v tom dobře. Jo, že a pak se všichni obrátili proti mně ještě. Já jsem říkal, no to je výborný, tak všichni tady dělají prostě jak jsme na jedné lodi. Pobízej mě k něčemu, abych udělal, pak to udělám a všichni se ode mě odvrátí. Stalo se mi to víckrát, abych to pochopil. Že se nemám starat o druhý, mám se starat jenom o sebe a o svůj pocit. O to, abych já se cítil dobře. A druzí, ať se zařídí sami. Každý jsme zodpovědný sám za sebe. I vy. I já. Takže jestliže já se teď cítím dobře v tom, jak to teď mám, tak paráda. No, já myslím, že takhle dobrý. Ne? Víc tam nebudu teď hledat. No. Budu rád, když si u mě na webu objednáte výklad. A budu rád, když si koupíte nějakou pěknou knížku ode mě. Budu rád, když mě podpoříte v programu Patron, ať už jednorázově nebo trvale. A pokud ne, nevadí. Nevadí ve smyslu, každý děláme to, co chceme. A podporujeme toho, koho chceme. Já říkám, že bych byl rád, že by mě to potěšilo. No a budu se těšit příště. Thank you.